Tak ahoj, jsme zpět. Další část mám já. Budu povídat o autorizaci v aplikaci od jednoduchých případů až po ty složitý. Tak já tady zkusím vyzdílet slajdy. Zdá se, že to funguje. Napište mi prosím, jestli mě slyšíte, vidíte a tak dál. Otázky prosím do sli.do, hashtag po sobota. Budu to tady průběžně sledovat. Tak jo, pojďme na to. Takže já jsem Honza Kuchař, vedu vývoj v Griffartu a baví mě doménové modelování a UXko, takže se jako neomezuju jenom na programování. A kontakt na mě tady máte, honza@kucharovi.cz, případně na Twitteru, na GitHubu, je tam proklik, když si dáte jankuchar.cz. Já bych chtěl poděkovat předně u té 12. přednášky Davidu Matějkovi, kterým jsem psal 11.36 minulý týden, jestli náhodou nemá nějaký slajdy k tomuhle tématu. Odpověděl mi zpátky, že si ještě vzpomněl, že je někde našel, takže jsem vyšel ze slajdů z roku 2017 ze jeho výborné přednášky o tom, jak oni dělají scoped autorizaci v MangoWebu. A z té přednášky jsem teda vyšel, takže děkuji moc Davidu Matějkovi. Odkaz na tu původní verzi je tady, budete mít pak ještě znova, tak to nemusíte teďka nějak hrotit. Takže pojďme si nejdřív projít základní pojmy. Co je to autentizace, co to je identita, co to je net security user a co to je autorizace. Takže první autentizace, to je ověření toho, že je to některý z těch lidí, který v té aplikaci máme, takže proto tam je to ten, že si na to můžu ukázat jako na člověka. Potom máme identitu v té aplikaci. Tam jsou typicky uložené nějaké doprovodné informace k tomu uživateli, takže třeba jsou tam nějaká jméno, IDčko, role, může tam být v podstatě, co si tam dáte, to tam máte, ale je to vlastně nějaká informace, která se získává potom, co se ten člověk přihlásí a potom s tím ta aplikace může nějak dál pracovat. Další je Net Security User, což je taková obálka nad identitou. Je to vlastně taková opravdu fasáda, která vlastně zjednoduší přístup k tomu všemu, o čem se tady dneska budeme bavit. K tomu používá interface jako i autorizátor a podobně. Potom tím se dostáváme k autorizaci a to je vlastně ověření oprávnění k nějaké určité akci. Takže třeba jestli někdo může třeba editovat článek nebo koukat na toto video. No a to, co tady v této přednášce projdem, je jaké vlastně možnosti té autorizace teda máme. Posunu si mikrofon. Takže nejjednodušší autorizaci, kterou máme k dispozici, tak je prostě jenom rozlišovat, jestli uživatel je přihlášen nebo není přihlášen. To znamená, třeba máme někde prezenter, který řeší administraci a tam máme prostě user, což je ta obálka, is logged in. A ono to vrátí true nebo false a podle toho to buď to vyhodí výjimku, anebo se tady ten secret code jak si spustí a tím jste se dostali do administrace. Tak tohle se hodí na vyloženě malinký weby nebo na něco, kde je prostě pár lidí a stačí to rozlišit, jestli je to jakoby místní anebo jestli je to nějaký náhodný kolemjdoucí. Je to takové vlastně inline ověření té akce. Ověřím si v tom prezentru, jestli teda je přihlášený nebo není, podle toho se rozhodnu. Ta logika toho rozhodnutí je přímo v tom prezentru. Druhá varianta mohla být inline ověření pomocí role. Řekněme, že v té naší aplikaci budeme mít více těch uživatelů a budeme rozlišovat mezi těmi, kteří jenom náhodou jdou kolem a jsou jako gesti, prostě jako návštěvníci, mezi těmi, kteří jsou, řekněme, místní, třeba nějaká někdo, kdo má právo třeba číst nějaké články, teda editovat nějaké články, a potom máme administrátora, který může třeba přidávat a pozývat další uživatele, tak
pokud já se spokojím s tím, že vlastně budu mít takovéhle podmínky různě po mé aplikaci, tak mě vlastně bude úplně stačit, když se zase toho usera zeptám na is in role a třeba admin, a on mi to řekne ano, ne, a podle toho se prostě rozhodnu někde dál, jestli teda ano, pokračovat nebo nepokračovat. Pro jednoduché apky tohle to furt může být úplně naprosto dostačující věc. Potom přichází další level, kterým to můžeme na jednu stranu přidat tam komplexitu, na druhou stranu, pokud máme tu doménu jako takovou komplexní, tak nám to vlastně zjednoduší tu práci. A to je role-based access, anebo access control list. No je to v tom našem pojetí prakticky to stejný. A k tomu vlastně v Nete slouží Nete Security autorizátor, což je třída permission. Až tak napište mi do chatu, kdo to používá, ať vím, jak moc jít do hloubky. Tak to tady bude dobře vidět. Vlastně mám tady teďka příklad, tato třída, to permission, ten autorizátor, tak vlastně umožňuje rozdělit tu logiku, která mi vlastně říká, kdo co může, jakoby na jedno místo, a to jestli to potom to samotné ověření té podmínky, jestli to platí, tak na nějaké druhé místo. Takže vlastně v konfiguraci permission, což by bylo v podstatě nějaká třeba permission factory nebo něco takového, no, autorizátor factory, tak tam by se měli něco napsat jakože permission add resource article, což by bylo vlastně jakože reprezentace toho artiklu, toho článku, který budu chtít ověřovat. Potom mám permission add role, což mám toho editora, což je jako role, kterou mám v rámci toho systému. A potom vlastně povoluji, že editor může na artiklu editovat článek. A potom, když se tady zkusím zeptat, že jako permission is allowed, jestli editor, což je ta role, může na artiklu provést akci edit, tak mi to řekne, že jo, já jsem se to tady na řádku 3 povolil. A v tom presenteru tak se potom ptám v podstatě, že jako user is allowed article edit, což article je ten zdroj a edit je ta akce. V podstatě to funguje podobně, akorát vlastně celá ta rozhodovací logika o tom, kde tohle z toho jako projde a nebo neprojde, je vlastně centralizovaný na tom jednom místě. Což je celkem praktický. Tímhle s tím vlastně to jako přidává opravdu velké množství dalších možností, co s tím zadělat. Nete Security Permission, kdybyste se chtěli inspirovat, tak vlastně vychází z Zend Permission ACL, případně teďka se to jmenuje Laminas Permission ACL. To, co to umožňuje, tak je vlastně snadnou konfiguraci toho ACLka na jednom místě. To znamená, vlastně mám jedno místo, kde to konfiguruji, druhý místo, kde to používám. A je to úplně odděleno a to API mezi tím je vlastně ten název toho zdroje vždycky. Nastavím to a už to pak nemusím řešit. A co je velmi praktický, do toho tady ukázku nebudu, protože to je složitý, tak podporuje to dědičnost zdrojů i rolí. Takže pokud máte nějaký hierarchický struktury, kdy třeba řekněme zaměstnanec může všechno, co nováček, ale ještě něco navíc, tak tady tyhle use case to přesně podporuje, ta dědičnost těch zdrojů vlastně v permission. Tak, pojďme dál. Kdybychom se ještě podíval jako na API, aby tady jsem si to víc dokázal rozlišit, tak vlastně ten autorizátor, jako e-autorizátor, což je vlastně zároveň to permission, tak má signaturu is allowed, role, resource a privilege. A vlastně ten Nete Security User, což je ta jakoby obálka nad tím, tak tam vlastně doplní tu role, protože tu ví z identity, jakou roli má právě ten uživatel. A potom vlastně vy tomu Nete Security User is allowed dáváte už jenom resource a privilege. Takže takhle se to poskládalo dohromady. No, když se na to podívám jako takovou, bych to řekl, rozdělím si to jako na množiny uživatelů, nebo množiny lidí, kteří na té stránce se vyskytují, tak vlastně ten kód, že user is logged in, tak mi to vlastně rozdělí na dvě skupiny.
Nepřihlášení uživatelé tam nemůžou, přihlášení tam můžou. To je vlastně všechno, co to dělá. Potom, když by se měl user is in role, tak ten mi vlastně ty uživatele rozdělí na nějaký takovýhle skupiny, kdy vlastně guest je nějaká implicitní skupina, kterou tam nete přidává pro každého, kdo není přihlášen. Potom je další implicitní role authenticated, který nete přidává každému, kdo se ověřil, respektive přihlásil. Tady Patrik Pomíchal poslal otázku. Já poprosím do slajdu, ať to vidí ostatní a můžou palcovat. Děkuju. Takže implicitní role authenticated, kterou tam přidává role nete automaticky. A potom je už moje doménová role admin, což je prostě další role, kterou mám v... Zajímavý je, že se mi tady protíná vlastně mezi sebou. Takže uživatel je authenticated i admin. Může se stát, dá se to krásně takhle prostě pro použít. Tak, další věc, co jsem teda ukazoval, tak je právě to RBAC nebo ACL, to je to permission, co je v nete. Tak tam to funguje trošku jinak, je to vlastně zase jako krok posunutý dál. Tam vlastně jde o to, že pro každou, vy už se o tom neptáte jako na konkrétního uživatele, ale vy se ptáte, vy si vlastně seženete všechny role toho uživatele, což je tedy admin a authenticated, tady v tom našem příkladě. A potom se vlastně vždycky ptáte té své tabulky, což je to permission, jestli teda role admin, jestli role admin může tu akci, respektive může na zdroji article udělat edit, jo? Což tady se to tady zavolá, takže permission se volá is allowed admin article edit a ono mi to řekne, dobrý. A ještě taky se to zeptá na authenticated, což je ta druhá role, kterou to má. Jo, authenticated article edit. Tak tady to řekne, že ne. Jo? A vlastně ono se to vyhodnotí dohromady, že jako v pořádku, že můžeme dál, protože aspoň jedna byla splněna. Takže vlastně tady jako se na to koukáme tak, že vlastně zapomínáme na to, kdo ten konkrétně uživatel je a koukáme se na to skrz ty jednotlivý role, který ten uživatel má. To zní fajn. Narazil někdo na nějaké omezení tohohle z toho systému? Potřebovali jste někdy něco víc? Napište do chatu. Já musím říct, že mně se tenhle ten systém hodně líbil, používám ho často. Dokonce jsem si k tomu kdysi dávno vyrobil tady takový nástroj drobný, který mi umí vizualizovat toho, jak si když tomu zadáte roli, tak on vám to řekne, co přesně ten člověk může a co nemůže. Takže takhle to potom vypadalo. Je to celkem praktický, že člověk o tom prostě na první pohled vidí, jako, co se tam děje. No, ono z toho ale právě plyne jeden problém. A to je, že máme tam konečný počet zdrojů. Když bych se na to vlastně podíval, takže tak co to vlastně znamená, konečný počet zdrojů? Kdyby jsem měl třeba... Jo, Strigy píše, přesně. To znamená, může user editovat tento konkrétní článek, anebo... To je právě přesně ono. Máme konečný počet zdrojů. Ten problém je v tom, že já můžu v tomhle tom seznamu těch akcí, respektive těch resursů, si vyjmenovat třeba jako všechny články, jako jeden string články, a na ním akci třeba editovat. No, ale tím, jak si já zahrnu do toho všechny články, které v té aplikaci mám, co když třeba budu mít situaci, že... Jsem v nějakém časopise a teďka tam připravujeme články, které jsou na vydání a teďka každý ten článek má nějakého editora, autora a tenhle ten člověk ho může editovat a ostatní to můžou jenom komentovat a až se ten článek vydá, tak potom to teprve vlastně jako je veřejný. No tak to v tomhle tom systému jakoby velmi těžko nějak popíšem, protože vlastně my bychom museli vlastně do těch zdrojů, do té konfigurace vypsat úplně všechny články, což by bylo úplně neskutečně dlouhý a bylo by to nepraktický. Takže jak na to? Tohle je ten příklad. Mám tady dva články, jeden na druhý a teďka tady je
Zbyněk je editorem toho článku a u toho druhého je David editorem článku. A tady Jan a Petr tak dělají recenzenta a Petr tady u toho druhého článku dělá recenzenta. Tak jak tohle z toho vyjádřit? To jako vypadá, že tam prostě budu mít nekonečně dlouhý seznam, nebo že to budu muset nějak dynamicky konfigurovat v tom, při tom nastavení toho ACLka. A to by nebylo moc praktický. Ono vlastně je několik způsobů, jak se do toho dostat. První taková jako věc, co už vlastně v Nete Permission je, tak jsou assertions, což je, napište mi do komentáře, jestli jste o tom někdo slyšeli. Je to vlastně čtvrtý parametr, když dáváte allowed, metodu allow, jakože chcete povolit nějakou akci, tak můžete tomu dát čtvrtý parametr, což je assertion. A to potom znamená, že se to pravidlo allow použije jenom tehdy, pokud to assertion platí. No, ono to funguje, problém je to, že se to jako poměrně rychle stane nepřehledný. Takže bychom potřebovali asi něco, je to přesně, jak tady píšete David Mach, je to použil, není to moc přívětivý. Ono by to chtělo jako něco takového jako praktičtějšího. Jako další nápad, který by mohl být jako použít vlastní autorizátor, což třeba bylo použitý na starým addons portálu Nete. A ono to potom vypadá nějak jako takhle, jo? Že vlastně máme jako hromadu různých podmínek, které ale se někdy v některých místech stanou jako fakt komplikovaný. Třeba jako tady, dole. A to je jako blbý, protože potom, když se na to podívá někdo, tak úplně jako nevidí, co přesně tím bylo myšleno na první pohled. A dokonce tam je ještě druhý problém, a to je to, že se to občas z toho stane jako cyklická vazba, protože když se člověk třeba referencuje třeba jako usera a ten user potřebuje na vytvoření autorizátor, tak vlastně jsme v high. Takže tohle je jako asi lepší než ty assertions, ale jako taky to není úplně fajn, protože na první pohled nevidím, co se tam děje. Takže to, co bychom vlastně jako nějak chtěli, je, že když já se ptám na to is allowed v tom presenteru třeba, nebo někde prostě v mým kódu, tak já bych tomu chtěl nějak dát jako kontext. Chtěl bych tomu nějak říct, jako je akce koukat na článek povolena na tomhle konkrétním článku pro tohodle uživatele. To je to, co bych se chtěl nějak dotázat. No a ono, když se vlastně, nevím, jestli to mám, tady to nemám, když se vrátím zpátky na tady tu vizualizaci, už se to tam objeví, jo. Tak vlastně potřeba si uvědomit, že ten Zbyněk je editor článku, ale v rámci tohohle jednoho článku. David je editor článku v rámci tohohle jednoho článku. Takže my potřebujeme nějak předat informaci při tom is allowed do, jako o tom, na který konkrétní článek se teďka ptám. A potom vlastně by to mohlo fungovat tak, že ten autorizátor by se potom jako ptal, že jako teďka momentálně mám vlastně, jsem přihlášen třeba jako admin jako jako authenticated, tak to vlastně jako ani jedno by neprošlo a teďka třeba získám jaksi roli, která se týká toho jednoho konkrétního článku, která byla article editor a ta už by mi prošla. Takže vlastně já bych tímhle s tím jako spojil ty výhody toho permission, který se jako jednoduše konfiguruje, ale zároveň by jsem k tomu přidal kontext. A to jsou takový jako lokální role, bych řekl. Takže já jsem třeba editor článku, ale v rámci jenom jednoho článku. Potom to vlastně vypadá, když by jsem se teda prakticky dotazoval na takovouhle věc, tak vlastně by to vypadalo nějak takhle. Autorizátor is allowed a teďka bych tomu předal article scope s tím konkrétním článkem a předal bych tomu akci. Action edit article. To action edit article, respektive actions, to je taková spíš zkratka. Ono se ukázalo, že vlastně člověk vždycky pracuje dohromady s tou dvojicí resource a privilege, což je jako fajn to mít takhle spojený potom do jednoho pole, tak se s tím pracuje líp, než když to člověk píše dvakrát, jinak je to vlastně stejný. Takže teďka se pojďme na to podívat, co se vlastně děje s tím article scope a jak potom dojdeme k tomu, že z toho teda někdy v budoucnu vypadne ten ta role article editor. Takže co to je?
Reprezentuje to teda ten kontext toho konkrétního článku. No a tady je implementace toho, jak ten article scope vlastně vypadá. Tady jsem si dovolil použít syntax PHP 8, tak doufám, že tím nikoho nezmatu, jenom vlastně definuju ty properties přímo takhle v konstruktoru. Takže to, co to vlastně primárně dělá, je, že article scope mě tady vyrábí, nebo respektive si poznačuje campaign ID, pardon, article ID, to mám tady chybu, a ten article ID mě bude označovat ten konkrétní článek, na který já potom se tady vlastně v pozdější fázi životního cyklu toho scopu, tak se vlastně dotážu. Je na to ten balíček, který častěji, později ukážu. Takže tady vlastně se potom dotazuju na article facet get role for. Takže a on mi to vlastně řekne, jaký role já mám v rámci toho jednoho článku. Tady se ptám zase na article ID a přidávám k tomu moji konkrétní identitu toho uživatele, který je ten, kdo je teďka zrovna přihlášen. A z toho mi vlastně vypadne nějaká role. Jo, což tady v tomhle případě by byl třeba editor anebo ten reviewee. A podle toho by mi tady vlastně vypadlo, že pokud teda role, jako pokud tohle z toho mi vrátí nul, tak v tom, s tím článkem já nemám konkrétně žádný vztah, takže mi to řekne, že jako fixed access no denied. Prostě mi to zakáže přístup v každém případě. A nebo pokud v tom, nebo pokud ty, pokud tam nějaký role byly, tak mi to vlastně vrátí buď toto role article editor, anebo role article reviewee. Máte k tomu z toho nějaké otázky? Když tak pište do chatu, případně pokud je to nějaká otázka, která vydrží nakonec, tak prosím do slajdů. A co je to teda, tady se ještě vrátím zpátky, co je to ten access node, tak jsem tady zmínil fixed access node a role access node. A je to v podstatě, já to vnímám jako takovou pomocnou třídu, která mi jaksi unifikuje, je to potom jako praktický pro další použití dál, ono to v podstatě umí potom ještě jako spojovat tady tyhle ty nody dohromady, což se pak hodí při tom, když máte třeba, kdybyste potom u toho článku třeba ještě měli nějaký komentáře a ty komentáře by zase mohl editovat jejich autor, ale a taky moderátor toho článku, ale ne třeba někdo jiný z jiného článku a tak. Takže tam se potom dají modelovat takovýhle složitější vztahy, zase tím jako nabidou tam prostě ty další lokální role. No a teďka se pojďme podívat na to, co je to ten role access node. Takže to vlastně funguje tak, že tomu tady člověk předá zase v konstruktoru ty role, které se jaksi lokálně tady vyderivovaly a potom v isAllowed, tak se to vlastně jenom jako spojí s tou aktuální akcí, na kterou se teďka dotazuju a zavolá se access evaluator, což hnedka ukážu, co je. Tady mám konkrétně net access evaluator, který už, když se na to podívám, zavolá autorizátor is allowed, což je normálně i autorizátor, což je ta permission, kterou jsem vlastně používal v tom předchozím příkladu. Takže ono se to takhle celý pospoje dohromady a vlastně jsem se teďka dostal už jako na tu úroveň, že jsem si jako v podstatě celá ta věc je k tomu, že já si vyderivuju ty lokální role a potom je už používám úplně normálně, jako jsem je používal do teďka s tou nete permission. Bohužel má to nekompatibilní API kvůli s tím nete i autorizátor, protože to tady potřebuje ještě ten scope, to znamená ten nějaký kontext, který je potřeba v rámci toho volání is allowed. Takže to neimplementuje i autorizátor z nete, ale máme tady vlastní interface autorizátor, který vlastně je v podstatě to stejný, akorát to teda má tady navíc ten authorization scope. A co je ještě tady velmi důležitý, tak ten default autorizátor, což je ta výchozí implementace, používá jednak ty lokální role, což je tady toto, node scopes get identity access identity, tak to je vlastně ten, tady by se měl ten article scope, jo? Tak ten article scope by mi tady třeba řekl, že tady, že jsem article editor,
A potom ještě se to navíc spojí přes to union, to jak jsem říkal, že se tam dají různě potom spojovat tyhle ty věci dohromady, tak se to spojí přes role access node s normálními s mýma globálníma rolema, který mám prostě přihlášený jako normálně, protože jsem se přihlásil, mám třeba nějakou globální roli, že jsem třeba authenticated, jo, tak to se tady přenese. Takže potom vlastně reálně se to tady vyhodnotí, tady ten konkrétní call by se potom vyhodnotil kvůli tomuhle z tomu, jakože article editor, kvůli tomuhle z tomu authenticated, takže to se mi spojí ty práva dohromady a ve výsledku získám všechny, které bych získat měl. Když se podívám na ten průběh toho vyhodnocení, tak v podstatě se vezme ta globální identita, respektive role z globální identity, pak se vezme akce, resource privilege, to co známe normálně s permission, a pak article scope. Toto všechno se dá do toho autorizátoru, z toho se vyderivují lokální a globální role a ty se potom dají do NT Access Evaluatoru, který úplně přímo zavolá NT Security Permission. Takže je to vlastně taková jako nadstavba nad NT Security Permission, která umožní mít práva na úrovni entit, který dynamicky vznikají v rámci toho systému. Což se ukázalo aspoň z mé zkušenosti jako velmi praktický. V praxi to potom vypadá teda takto, že si v tom presenteru zavolám autorizátor is allowed, identity, z toho mi vlastně plyne, že jsem admin a že jsem authenticated. Druhý parametr je article scope, kdy zadávám ten article ID, z toho mi tady třeba vyplyne, že jsem article editor. A jakou akci chci volat, to znamená action edit article. Vyhodnocení potom proběhne vlastně tak, jak jsem říkal, že se tady postupně vyhodnotí každá role po sobě. Tyhle dvě mi vyšly, že na tuhle akci jaksi nemůžu a tahle role article editor pro akci article edit, tak mi to umožnila, mám to zelený a můžu pokračovat dál. Tak tohle bylo vlastně všechno, co jsem chtěl k té autorizaci. A mám tady ještě jeden ještě víc hardcore koncept. Pokud by vám ani tohle nestačilo, což vlastně, říkám, hodí se to prostě na to, když máte nějaký objekty, kde uživatelé jaksi dostávají role podle toho, jaký mají vztah k nějakému objektu, tak pokud byste potřebovali něco ještě obecnějšího, něco, co prostě by tady nebylo postižený, zatím jsem teda na nic nenarazil, jako nic, co by nešlo řešit, ale kdyby přece jenom, tak existují Symfony Voters, které jsou ještě obecnější a vlastně funguje to jako taková jako hlasovací platforma. V podstatě představte si poslaneckou sněmovnu, akorát se tam dá, jo vlastně funguje to tam taky, hlasuje se pro a proti a ti, co se zdrželi hlasování, tak funguje úplně stejně. Je to vhodný na takový ty úplně nepravidelný scénář, kdy prostě tam nejsou takhle ty lokální role. Takže potom by to vypadalo nějak přibližně takhle, že já se zeptám is allowed a teďka tomu řeknu nějaký kontext a řeknu tomu jaký zdroj. A vlastně voutery mi řeknou, že tyhle ty všechny šedý, ty vlastně jako z těch se to netýká, tyhle ty čtyři mi řekli, že ano a tenhle ten mi řekl, že ne. A k tomuhle tomu ještě, když dodám, tomu říkají Access Decision Manager, což je vlastně jako interpretace tady tohodle z toho, co tady teďka vidíte nahoře, tak s tím z toho vypadne teda, jestli ano nebo ne. Jo? Jsou tady různý strategie, afirmativ, konsenzus, takže prostě si můžu brát, jestli jako všichni musí být pro, nebo většina bude pro, to už si potom můžete nastavit, jak chcete. Nicméně, jakože zatím jsem proto nenašel use case, který bych jako vyloženě chtěl jít touhle s tou cestou. Poslední věci, které bych chtěl zmínit, jsem spoluzakladatel Kampapu, což je nástroj pro řízení marketingových kampaní ve farmaceutických firmách. Kdybyste se chtěli k tomu projektu přidat, budu moc rád. Druhý projekt, na kterým teďka pracuju, je IVI Assistant, což je digitální průvodce pro pacientky, které prochází umělým oplodněním. Na těchto těch projektech spolupracuju ještě s Jirkou Pudilem, takže kdybyste chtěli s námi řešit ať už oprávnění nebo třeba čas, tak budu rád, když mi napíšete. Celý ten příklad s tou scoped autorizací, tak vlastně můžete začít používat, je z toho Composer balíček. Původně to vydal
David Matějka, nicméně úplně moc to neudržují, takže jsem k tomu tam přidal kousek dokumentace a přidali jsme tam dokument, jakoby dokbloky pro PHP stan a uvidíme, jak to, jakoby, jak to půjde. Takže ta poslední verze je u nás, případně je tam odkaz, když si to rozkliknete, odkaz na fork, ten původní, takže každopádně dostanete se ke všemu. A je tam odkaz i, to je velmi důležitý, odkaz je tam i na Davidův původní talk z toho roku 2017, což rozhodně se doporučuju kouknout, protože on tam jde jako ještě na, rozhodně zmiňuje tam hromadu dalších věcí, které já jsem tady nezmínil. Tak jo, každopádně určitě mi napište, pokud budete mít nějaké otázky, které nestihneme zodpovědět tady, anebo byste třeba se mnou a s Jirkou chtěli pracovat na některým z těch projektů. Tak já teďka jdu poděkovat sponzorům. Jenom to tady přepnu. Takže děkuju sponzorům Pecka Designu, Kreativní laboratoři a Grifartu.